Jo a zdravíčka jsem Lurka, počka, dneska jsem tady já, zase na mém serveru, yes. A dneska, ještě to tady musím trošku upravit. Yes, takže jo, a zdravíčko jsem Lurka Pičko, dneska tady já zase na našem serveru, dneska už, ano. A dneska jdeme zabít Ender Draka, dáme pánové, dneska to bude úplně nádherné. Musíme hodit prčit. Já tudy. Hop, kde je to Alexander? To je jedna. Jdeme dál, jdeme zabít Ender Draka. Plaváme kurma tudma a... Tam. A je, poplaváme rovně. A yes, Ender Drak bude velmi zajímavý. Protože jsem Ender Draka zabil hodněkrát, už si to sam jelo. Hej, to je něco v té na 16 přidaný. Hej, halo, můžeš prosím, yes, dobrý, co to je? A je to asi to právě, co? Brááááá, mám asi pocit, že to bude potra... O, nádhera je česká, která... Ta česká je prázdná nádhera, tak takový česky tvé... Tady? Yes, Ender Česká. Zase chcíplovala. No dobrý, Petr se se mnou nechce jít zabít pro Ender Draka, takže nic. A ostatní tebe taky nechtěli, nebo chtěli, ale... Přijďte teď na server. What the hell? Našla to teda pravdě. Tu lotě radši vezmu. What? Halo. Ok, bagu se to je nice. Jdi na to Eye of Ender. To se nevezme. Jdi věc, kterou já z toho potřebuji, aby se vzala, tak se nevezme. Nice. Dobrý, zvládneme to i bez zlatých jablek. Zlatý jablko jsem nebral si. Takže tak. Ale zabijem to Ender Draka, já si věřím totiž. Ten název je dobrý, jde se bacat Ender Drak. Nice. Asi se nevypadla, ale jsem drena. Tak plavem. Letníne, ty jo, letníne dáme to. Dobrý, jdem dál. Rád rovně. Dámy a pánové, dneska po dnešku už Ender Drak není. Nebo není, ale nebude. Ok, tohle zaslouží loď. Tady zkusíme ještě hodit. Je to pořád tam. Nice. Jdeme na to. No, ještě tak slyším. Nemůžu vyházet, když plavu dobré. To znamená, že nemusím vystupovat. Ok, tady je takhle ostrov. Další ostrov. No, to je možná. Takhle hodím. A teď proběhnu, rovnou vezmu Eye of Ender. Víš jak, a jdeš dál. Nějaký chrám. Tam půjdem.
2006 jsem byla na Iceman, počkejte. Byla jsem si zmarýšaně, protože mě vůbec nenapadlo, že tady něco takového jako... Silk Touch knížka! Lol. No tak až tak dobrý věci, že tady budou, kámo. Tak já mám Silk Touch knížku, no tak jako... Vůbec nevím, kudma. Tam, kudma. Jedno plavem dál. Jde se bacat ten drak. Yes. Tak jo. Tady je potopená loď, do potopené lodi asi jako můžem reálně jít. Ještě k tomu je jenom půlka té lodi, takže jako... Curse of Binding, no nice. Tohle vezmám. Na dva plav nahoru. Nedělej plav. Nadechneš a den. Kursov bending, kdo neví k čemu je. Za to, že už cvěkal a potom to nikdo nemůže to sundat, takže... Bo enchant kurs of vanishing je... O tom, že jakmile někdo vás zabije, tak vás ten armor nevypadne. Já z toho byla zůstala, dělám. Parsa odběratelů! Dámy a pánové! Parsa odběratelů! Jdeme zrovna zabít ten draka, někdo dal odběr. Kámo, kdo dal toho odběra, tak je dobrý. Lol, tady je ten, no zničí... What? Dobrý, sekla jsem mi hrána, jsem se obavil tady. Nic se, dobrý. Gold block zničím. Tady je co? Smite 4. Toto. A nice, smite. Dobrý, plavám. Už, dělaj, Kubo. Plav, dělaj! Dobrý, nadechnu. To vůbec nevěděl, že ten end portal může být. Teda, nether portal. I tady takhle pod vodou. Teda, musím přiznat, že to jsem teda nečekal. Okáličky, hintli jsme 50 odběratelů. Je Petra. Petr se nám to možná pokusí zkazit a dáme pryč odběr, to je dost možný. Jo, lidičky, naběhněte na jeho kanál, dejte mu ten odběr. Petra 15, nemáte to dole v popisku, ale tak... Sigle... Už jsem... Ušel asi... Nejkoliv jsme teď ušli blok, já asi tak 3000 jsem. Ne,
přes moře, kam až dosud nechci do moře. Pak na... Ach jo, si vole, nechci do moře, dáme pánové. Kam? No zřejmě, že dopředu. OK. Lidičky, dá se to nějak udělat? Kam mám mending? Dáme pánové, mám mending. Mám mending na botech. Ale na kožených. A na kožených. Kam mám mending? Dá se kam lidičky to nějak udělat jako... Dát pryč z toho a jako... Ej, halo? Jo, nice. No pak pokladu, nice. Dělej plavku, bo, máme mending. Kam máme mending? Tak to ne. Ok. Nemu to padá ten server, že se furt odpůjde, nebo co on dělá pořád. Zrovna tam, kde je Česka, ty vás tady tolik, hm? Ty vole, kam vás jich je tady fakt hodně, jako hodně. No tak vás je tady tolik. Pojďte se třeba rychlám, zhorší, počkejte. Ty vole, hned sám budu věnat, počkej, já se real potřebuji nadechnout. Vyrazí trojzubec! Hej, takový ten velitel. Má trojzubec. A ne. Se nadechnout, dělej. Dobrý, nadechni se. Takže ten trojzubec to chci real zabít až na trojzubec. Mě na trojzubec nevypadl. Nějak. No. Plavku, bo, plav, dělej, nadechni se, tak, správná volba, lídu. Další čestka, kurso vanishing, lol. No tak se tam zabije lagáno. Ty fuch, to je army toto. Se nusete všichni do jandu. Dobrý, já jim asi začnu uplavovat, tak až na to, já jim prostě začnu uplavovat. Lidi, dámy a pánové, dáme jim uplavat, prostě berem tady nohy na ramena. Hej, máme mending, jestli mi fakt někdo řekne, jak se to dává pryč, tak jako... Jste army toto. Tak jako... My nemáme pysny, já jsem se zapomněl vzít. No do... Jsem jen láva, plaval v lávě, nice. Jsem už jel, tak... Sice... Jsi 4000, no. Hm. Ona se mi zrovna rozbila. Ty ice? Tak to ne. Je, na to potřebujeme ten mending, teda silk touch. Lul, vesnice. Mám vesnice. Mám vesnice, nice.
kámo, no, no tak potom kámo nesmí Petr dal livnout server. Kámo uhněte, protože skoro vás tady je. Ten Blue Eyes, zarazím nějaký Eyes, zarazím třeba pět Lakmínů. Lakmíny jsem tak neslyšel, Eyes jsem zná taky, ale... Jediné, že ho použiju, tak já ho asi stejně použiju, no. Je prostě tady to iglu, ty vole, tady prostě je prostě ze iglu a Stojí tady dva spáci. Já jsem se domluvil na stavu spam point, kámo, že... Buď se teleportneme na Petrdu, nebo budeme muset jít pěša. Spíš sázím na to, že se teleportneme na Petrdu. Ej, Petrda... Ej, kam, v tomhle bych real i bydlal. A dobře, jaká se ne. Empty map, oh ne, chci mapu, kámo. Jdete mi mapu. Jako mapu chci, hej. Mapa OP, OP prison, OP prison. Ej, já tady prostě přijdu a takhle kámo tady vím, že jako někomu zničím dům, kápeš? Tady, ej kámo tady. Ta vesnice je hodně bídná. Skoro nic není. What, ono mě to prostě random trefí, chápeš? Jdeme pokračovat v hledání. Kam další? Potopený města v minule se vyplatily. I ve vodě se to najednou skrývá, ty vole. Já to našel! Kamo, to nechcete říct tohle. Já to našel. Ono to bylo prostě pod vodou. Říkej ho, dokud nevyskočí. A je tady dokonce ten kámo, no ty vole. Dobrý, máme to v klidu, jako i kdyby tam nebylo ani jedna AFM. Oh, tady spawner. Tak tak. Funguje to? And portal. Ještě lava, hej. Je Ender Pearl a Iron Login nechcem. Ej, tady v tom mohl být Mandanka. V Českách já mám nevyslím, no tak když myslíš, že tady mám Mandank, no tak to je vole. No dobrý, tady to trošku odbouchlo. Jsme zpátky. Tam Iron dveře neznamená nic dobrýho. Oni se tam zatím třeba mydlí, tak se tam naše mydlata. Iron dveře vždycky
někam navedou, možná vedou, ne. Ale asi to ne to. Panem portál. Ale... Dostanu achievement konec. Jako end. Dámy a pánové, máme to. Kámo, nechcete říct, celou hru není slyšet. Haló, haló, haló. Dobrý, mě mělo být slyšet, že tam ukazuje to, že jsem slyšet. Haló, Iron, nechci říct. My jsme na výpravě za Ironama, ale za těma Enderdrakama a Ender vším prostě. Jdeme na to, hele, jsme to real night. Máme ještě nějaký Iofender, to znamená, že můžu hodit ještě. Znamená, že musíme najít nějaký story dolů, ok, to je lepší. Tady asi jsem ještě nezměl, takže... Jen tady si může vybuchnout, hele. Nějaký prostranství. To jsem už nahoru. Tady to někde vy to, kámo. No kde to je? Zde s těma Iron Laginama. Ne, to se chci vzít tam opravy. Ale kouča nechci. Mám strach, more. Jej. Vlop. Nádherné Iron Laginy, já nemůžu najít portál, no. Dámy a pánové, máme problém, nejde najít portál. Víte, že to je portál. Na to, že tady někde už někdo viděl portál, ale já pořád jako zná. Já tady se nezvonu. Oh my god, tady je hodně těch. Dobrý, já jsem se nechtěl tohle. Silverfish? Tady vyhluchl ten creeper a oni začali chodit silverfish. Znamená, že to bylo tady někde, když vyhluchl creeper. To znamená, že půjdu sam AEI of Ender. Hodím to, yes. Tohle. Klid. Je to sami, musel jsem dát. Já vám budu prčit, kolik vás tady je. O nážáma, okej, ale hej, ono mi to rychle pomohlo, protože teď já tady všude budu vidět, ale zase... Tak to se přijímalo, ono já nevím, tak si nějak nevím, dobře. Disknu se. Měl jsem jedno dáma, ti říkám, že jsem... Vypadá to dobře, jestli to tady ještě nevede. Ještě jedna Fire Thunder, nevím, kolik jsem měl úplně na začátku. Kur... Já jsem tady pořád ničím dveře, to znamená, že jsem tady asi ještě nevede. Jinak už jsem ničil dveře. Tak já, hele, to řekněme, prosím, teď někdo.
že je to tady něco smysl. Ej, come on. Nemůžu na jít ND portál. Možná i ten portál volá. Gamma, počkejte, lomeno gamma mode spektátor. Říkám, kde je gamma? No tak ty vole. Tam je teprve knihovna. Hej, kámo, já ti říkám, jsem bych nikdy v životě nedošel. Až brutale, jako kde je gamma? Nechci tam říct, že tady není. Že jak to bylo pod tou varou, že tady není. Já slyším ty čtyři, ok. Jakože kámo, nechcete mi říct ani ze srandy, že jako tady není. Knoblek 2, nice. Můžu vyhodit, jednu si sníme, třeba mi to dá, nevím, něco dobrýho. Mě to dalo Night Vision, ok, Night Vision je celkem k ničemu teď, ale dobře. Night Vision, super, to mi je celkem k ničemu, ale... Tak to bylo pěkně malý čas, a jenom tak to je trapný. Kovo knížka se teď fakt nebudu mít na uzi, to si budem povídat. Tady mám. Tak musím vám říct, že to první teda vypadalo líp. Ani jsem to měla efficiency 4, vole. Káhala, vyhodíme třeba lapis, protože lapis je fakt věc, kterou já teď vůbec nepotřebuju. Dobrý. Ok, ale já musím vám říct, že jako... bych asi nenašel. Je jedna knížka, nice. Je strašně super, že tady je reálně jenom jedna knížka. Šarnost 3. Jdem šarnost 4 a ze šarnost 4 udělám šarnost 5. Yes, gámo, jak to beru. Ale já vám říkám, gámo, kde je ten endportál? On tady není. Je to tu tak dva endy v sobě, ty vole, kolik toho tady je? Jestli jsem to spawnil random, nebo... Tak mi řekni, kde to sakra je. Mám to, kámo. No tak ty vole. Mám ND. ND. Portál. Chceš teda jít taky? OK. Chceš teda... Mám end portal. Kamu? Mám end portal. OK. Dámy a pánové, jdeme zabít Ender Dračka. Jak bylo napsáno, jde se bacat Ender Drak. Jde end. Máme špatný spawn. Lomeno gamma. Keep inventory. True. Tak jo, nastavíme starý keep inventory. Počkej.
kámo. To nechcete mi tohle to říct, doufám. Že... Tady... Kámo. Tady nebrání ancety, že? Kámo! Ten Ender Drak není. Kámo? Ok, já víš, co uděláme. Ten Ender Drak tu není! Haló? Víte co, tak až se dokouknu na tutoriál, jak se dělá ta antivila. Kamu? To na E. Tak dámy a pánové, jako asi to cheatu napíšu lomeno Samon, protože jako ne, tady nejsou ani jako věže. Tak já ho asi cheatnu, kámo. Tak já ho spawnu. Protože on to není. Spavnu cheatem. No tak já spavnu asi cheatem, dámy a pánové, protože... Ale ten endportál je zaktivovaný už. Jako já real dohrál Minecraft, asi teda. Jmenu si umím on. Tak já nemohu asi chytnout, no. Minecraft děleno. Ok? Jméno E. Tak dragon. A já na něj asi nevidím ani životy, hej. Nebagnutej. Už E je na místě, halo. Ok, já nemám water bucket. Au. Jméno Giva, jenom se tau. Her. Ten bucket. Jako oni jsou našli, že jsem spawnul toho Enderdraka, nebo co? Ty klid, já jsem spawnul Enderdraka. Spawnul jsem vašeho velkého kamaráda. Je to Enderdrak, ano. Au, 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 au. Au, je. No, ne, kámo. Dobře, tak, tak, takhle jsem super nepředstavil, že budu killovat Enderdraka, ale dobře. Já nevím, jako kolik. On ani nemá věže, chápeš? Já ani nevím, kolik on má HP. Ten Ender Drak, kámo, ten Ender Drak nedokáže ani vzlítnout. Dělá ten Ender Drak, halo. Ona. Já už mám chleba, kámo. No tak to první. Kámo, řekni mi, proč on lítá jenom dokola a nic nebojuje ani. Proč tady jenom lítá dokola a ani jako nevzlítá. Jo, já lítám. My jsme se měnili role s Enderdrakem, já teď budu lítat a on tady bude stát. A, on ne. On ne, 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 kámo. Jmenu Give, jenom se cel breed. 64, dělej. Najez se tak. Tak pojď. Pojď na sketch! Třeba on zabil tady svých kamarády, jo? Ona... Když se hodil do
ještě šlítá normálně, nice. Ale já nevím, kde on bude přijít, ona se nepřistane nikdy, kámoš. Inženýr, já ani nevím, kolik on má HP. No láhve má málo, ona se to mě střetí úplně nechce. A tak je, bude. Vole. Tady bude přistávat, dobře. Oh my god, na mě tady vystřelil. Tam, jedu. Ah! Oh, nice, dámy a pánové, tohle to je ostudná. Oh, že bych dobře vatrvala. Už letí. Ok, hele, dáme pan vedeme zabít. Stávám, jedu. Jedu! Ne, kámo mě zase odhodil tenhle. Ok, vůbec nevím, kolik on má HP, jo, že... Ty vole, hoši. Se to sklidněte, prčic. A co ti jako nechceš se chcípnout, kámo? Šleť, vole, kurva už. Je dobrý, že jsem dokonce i pomohl ten drát. Nekurňa drát už. Mě tady strašně to, já musím jí tady zvezat. Pánové, Ender Drak je mrtvá. Lava. No a tady kde je ta nantvrtá lava? Ancety najdem. Rhy rovnou půjdem na Ancety hledat elektru. Ok, ale očkejte. Mám za to tohle kvěstu udělám, ne? To určitě udělám. No a kam máme problém? Já se ani Ender Egg nemůžu dát. Znamená Summon, Jmenu se on. N.
tak kam a tak tohle, protože musím říct, že mě to taky naštvalo. Nemám. Ender. Egg. Nemám. Ender. M. Portál. Kam to bylo nějaký fakt mega seklý. Jako... Jenom, kam nic, jako naprosto nic. Endraj, endrak, nic. No teď vám musím kámo říct, že vůbec nechce. Vůbec nevím, co z toho jako teď. Jak dlouho jsme prosím vás hledali ten endportál? 42 minut. Dámy a pánové... Já to vůbec nechápu kámo. Vůbec jsem nepochopil. Tady nějaký M. No, kámo. Nikdo nebude mít ten drek. Musím nějaká mu pohrabat v tom nastavení. Jak to zjistit. Dámy a pánové, dáváme teď chvilku pauzu, nebo jako nedáváme. Vy tady asi uvidíte teďka moje krásné dva domy a já jdu asi opravovat, aby se ten... Nebudu to generovat, stáhnout. A teď když dám, já to stáhnu. Ale já vůbec nevím, jestli s tím něco udělá, protože to je Word zip. A Word má v sobě asi end teda. A když end... Kámo, než já to budu dělat. On v sobě má i end ten word. Znamená, když je pro stažené soubory. To tady to znamená. Yeah.
pánové. Máme tady. Nebudeme restartovat server. Já úplně vypnu. No. Dobrý, dámy pánové, já si to končíme. Ten stream, já si o tom někdy, já si teďka o tom asi půjdu nějak pohrabat. A jo, jestli vám stream líbí, dejte like, odběr, se brčíš do dalšího videa a zatím čau!